Další letošní finalista nás zavede do pražského univerzitního prostředí. Původní objekty menzy a kolejí od architekta Karla Pragera zůstaly jen torzem nedokončeného areálu univerzitního kampusu na břehu Vltavy. Pro nové využití fakultou humanitních studií však byla nutná radikální proměna. Vychází z původního geniálního konceptu vyřezání obdélníkového otvoru uprostřed stávající budovy. Rekonstrukce je moderní, minimalistická a do jisté míry anonymní. Na porotu udělalo veliký dojem jak řešení vnitřní dvorany, tak i provedení celého projektu. Zdá se, že architektem zvolený komunikační systém a právě atrium se staly motorem pro setkávání a kreativitu, což je v akademické budově velmi důležité. Záměrnou strohost interiéru pak přirozeně rozptylují ti, kteří vejdou. Přejeme jim, aby odcházeli s tak dobrými nápady, jako měli autoři tohoto projektu.